Tak my vás zdravíme a dneska tady máme shopovací den. Tyuško, co dneska budeme kupovat? Věci do školy a já se hrozně těším. Těší se? Budeme kupovat věci do školy, protože už tady máme skoro srpen. Tyhle věci chtěla kupovat právě na dvakrát. Teďka bychom právě koupili věci podle seznamu, co nám dala škola. A potom bychom vlastně v tom srpnu už kupovali takové ty věci, jako jsou boty do tělocviku, papučky a tak podobně. Takže teďka jdeme právě kupovat tu první část a potom se půjdeme podívat do Olympie, protože dneska tam jsou nějaké africké trhy, budou tam prodávat nějaké exotické ovoce, takže na to jsou zvědavá. Takže tady tyhle dvě věci spojíme, potom se zajdu ještě do nějakého jako DMka, potřebuji si koupit barvu na vlasy, protože už ty vlasy mám strašně odrostlý. A potom si zajde možná nějaký oběd podle toho, jak moc času nám to zabere. Tak jdeme na to. Těšíte se? Mm-hmm. Shopovací den. Jeli jsme teďka akorát k Tesku, protože Tesko je celkem docela dobře zásobený, co se týče těch školních potřeb, tak a mají to celkem zase takovou slušnou cenu, tak se půjdeme podívat, co tam všechno tak nějak pokoupíme. Byli jsme i v Globusu, ale tam si myslím, že to mají celkem takové drahé, takže zkusíme to Tesko. Teuška má seznam. Dlouhý seznam, tak to všechno nakoupíme a pak se půjdeme podívat do Olympie. Já vezmeme ještě vozíček. Tak, vezmeš vozíček. Tak, jdeme podle seznamu a první tam máme nůžky. Tak co? Jsou tady nůžky? Tak, našli jsme nůžky tady za 22 korun a jsou pro leváky, takže berem. Super. Teuška je levačka. Teďka vybíráme nějaké malé pravítko. Tady jsou úplně za velmi slušné ceny pravítečka. Tak co jste vybrali? Chcete radši rovný? Paní učitelka nespecifikovala, jestli to má být rovný nebo kulatý. Tady jich je několik. Jo, trojúhelníček. Ty zkoušky jsou celkem docela dobře zásobení a pořád se teďka rozbaluje nějaké nové zboží. Takže si myslím, že toho ještě budou hodně doplňovat. Od toho teda nemáme, sotva třetinu. Holky tady ještě prohlíží hračky a my si ještě půjdeme podívat do toho Alberta a když ani v Albertu neseženeme, tak buď to necháme na příště, nebo se podíváme ještě do toho Globusu nakonec. Tak co, tady líbí? Ukaž ty sešity. Ještě s holkama koukáme na oblečení, teďka mají celkem velké slevy a vyprodeje, téměř na cokoliv, evidentně tady budou potřebovat umístit nějaké už podzimní a zimní oblečení. Tak teďka tady to letní je hodně ve slevě. Co to máš? Stitch. To se Stitch. Nějaké pyžamo ale, že? To je moc hezky. Tady mají strašně krásně takovýhle úplně základní věci v takových krásných růžových a jemných barvičkách. Třeba i tady takovýhle tepláčky, takovýhle krásný béžový a i k tomu trička. Ale holcem dojela na to, že prostě holky si už vybírají oblečení sami, protože to, co jim vyberu já, už se jim samozřejmě nelíbí. Takže prostě už mám smůlu a musím se jim tak nějak trošku podřídit. Tak, máme nakoupeno v Tesku, ale popravdě úplně z tohohle Teska nejsou nějak jako odvařená, protože to tam je takový chaotický, různě prostě přeházený. Strašně špatně se tam nakupovalo. A co je blbý, tak když jsme potom platili za všechny ty věci do té školy, tak jak tam jsou takové ty lehoučky věci, jako bylo lepidlo, jako byly ty nějaké bločky a tak podobně, tak to vůbec nechtěli brát ty váhy, takže furt jsme volali nějakou tu paní, která nám pomáhala vlastně tam naťukat to, že to v té taškové zóně máme, protože nám to vůbec nechtělo brát, takže to bylo takové docela komplikace. No jinak teďka teda míříme do Olympie, mají tam teda nějaké ty trhy, já už se na ně hrozně těším, jsou na ně zvědavá, co to všechno bude. Nejspíš si tam dáme nějaký rychlý oběd, protože je teďka aktuálně 12 hodin a uvidíme, co ještě podnikne, možná nějaká zmrzlina, co holky, zmrzku? Jo, modrou zmrzlinku s beruškou, takže je to jasný. Tady nějaký stáneček s africkýma dobrotama, tak nevím, jestli to bude všechno, nebo ještě někde bude nějaký stánek. Jsme tady ve velkým Albertu, ale taky teda zrovna úplně nějak nic moc výběr. Já ještě hledám tvrdé desky, malé a velké, a kufírek na výtvarku. Tak se podíváme, co tady všechno mají.
Mají tady jen takovýhle malinký výběr těch malých tvrdých desek na A5-kový sešity a že to asi vypadá, že navštívíme nakonec ještě ten Globus, protože tady toho opravdu nějak extra moc nemají. Podařilo se nám takhle koupit zatím jenom kalíšek na barvičky, na vodu, na štětce. Mají tady za opravdu za pár korun, takže super. Tady máme kufírky na výtvarku. Celkem hezké barvičky, i takový designy. Myslím si, že bychom si je mohli vybrat. Co myslíš ty? Co líbí se? Takový koníka, tady je krásný, no. Zvítězil koníček, ten je moc krásný. Tak, máme nakoupeno, podařilo se nám nakoupit, co jsme tak nějak asi nejvíc potřebovali. Já vám to pak všechno ukážu, byli jsme i v DMku, všechno jsme si pokoupili. A teďka jdeme na zmrzlinu a potom na hřiště. Ukaž tu Berušku, ta je krásná, že? Leuška má vanilkovou zmrzlinu a holky mají takovouhle modrou, to je s modrou spirulinou. Ukaž to, Leuška. Výborný. Tak my tady občas právě chodíme takhle tady té cukrárny nebo Frutissimo, tam je takový fresh bar a zmrzlinárna, tady si dávám právě takhle vždycky s tou Beruškou, ta Beruška je marcipánová, takže mají holky takový dva v jednom. Když už jsme v Olympii, takhle krásný počasí, tak se ještě stavíme na hřiště. Ještě jsme tu náhodou takhle narazili nějakou akci, kterou tady teďka pořádají, že se tady můžou děcka vyzkoušet různé sporty, takže tady mám holky teďka na horolezecké stěně, tady se narazila Leuška. No super holky, jde vám to? Leuška už je skoro nahoře. Tak Leuška už je první a může se tady sklouznout. Hezký, super, až na konec, jo? Tak už Všechny stanoviště jsme zvládli, tak si jdou holky teďka vybrat nějakou cenu. Holky tady dostali nějaké dárečky v taštičce. Ukaž, co tam máš, Sáry. Tak, to nějaký vějíř, no, vějíř. To nějaký deníček. Aha, linkovaný sešit. Co máš to druhé? To zelené mě zajímá, člověče v té krabičce. Člověče, co to je? To je nějaký nový cestovní brčko. Zajímavý. Aha, fakt nějaký cestovní brčko. A náramek jsme dostali, že? No super, a tady máš aj taštičku třeba na tělocvik. No super. A holky se tady vybrali vlastně zase v růžové barvě. Jsme docela unavení, asi skoro 7 hodin. A byli jsme tam možná taky dobrý 4 hodiny, ještě jsme byli teda na hřišti. A jsme úplně mrtví. Dokonce jsme se Sárkou hráli i volejbal. Já jsem volejbal nehrála, tak možná od střední školy, takže jako masakr. Moc jsme si to užili. Teďka jeden dom, uděláme rychlou večeři a pak mě končí vlastně dovolená. No, zítra už jdu do práce, takže to bylo rychlý. Tak, mám tady v kufru nějaké věci, co jsme všechno nakoupili. Nějaké ovoce, DM-ko, ještě něco, nějaké to papírnictví. Mléko jsem po cestě koupila v Penny v akci, tak vám to pak všechno ukážu. Tady jsme rozloupili jeden z našich úlovků, co jsme měli na těch afrických trzích. Tohle ovoce tam měli nazvané jako hadí ovoce, že? Že to má takový jako šupinky jako had. Ale jmenuje se to ještě jako salak. Tak něco málo z nákupu. To hadí ovoce už jsme snědli, to byla taková hrozně zajímavá chuť. A popravdě nevím, jestli to ještě budeme někdy kupovat. Potom jsem na těch trzích koupila takovýhle baby banány. Já to rozbalím, jak to vypadá.
Je to vlastně takovýhle sušený banánek a je měkoučkej a je hrozně dobrý. Já popravdě takový ty plátky toho banánu, které jsou vlastně takové ty tvrdé žluté, tak já to úplně moc nemusím, ale tady tenhle je fakt vynikající. Vypadá to teda hodně zajímavě, ale je to strašně dobrý. Už jsem to měla několikrát. Už to mám skoro snězený a fakt je to výborný, takže na nějakou takovou tu rychlou svačinu, doplnění energie, na nějaký výlet, tak jsou právě tady tyhle sušené věci strašně super. Já to mám hrozně ráda, jak to mango, tak třeba i tady tenhle banánek, ale ten banánek se nedá úplně tak jednoduše sehnat, jako třeba to sušené mango. Takže to byl druhý úlovek, potom jsme koupili takovouhle krásnou marakuju. Vypadá, že je taková zcvrklá, nic moc, ale ona čím právě je zcvrklejší, tak tím víc je zralá. Takže takováhle je právě al dente a na ní si za chvilku pochutnáme. Hrozně mi to připomíná v chuti a vůni angrešt. Takže kdo neměl ještě marakuju, tak to chutná opravdu podobně jako angrešt a vypadá to uvnitř jako granátové jablíčko, nebo tak docela mi to připomíná granátové jabko. A my jsme s Teuškou velké milovnice avokáda, takže když jsme tam viděli takovýhle krásný velký avokádo, tak jsme ho tam prostě nemohli nechat. A už vím, co si z něho dneska uděláme. Dneska padne na suši. Mám tam suši, rýži, řasu, nějaký ještě další ingredience, takže z něho dneska uděláme suši. A v DMku tak jsem koupila takovýhle dva krásný, úplně takový letní barvičky laků na nechty. Tady ten modrý už mám na sobě, vypadá krásně, takový perleťový. A je to značka Catrice a co je super, tak je tak krásně kryje. Já vždycky, když kupuju lak na nechty, tak se koukám dovnitř, jak vlastně kryje a pokud vidím, že ten štěteček je takový hodně, hodně vidět, tak ten lak prostě neberu. Já vždycky musím vidět, že ten štěteček je opravdu hodně skrytej. A pak vím, že prostě i ty nechty budou takový jako překrytější, protože nemám ráda, když tam ten nehet vlastně tak jako je pořád vidět, musí být hodně krycí, takže tady tyhle dva laky. Nemohla jsem si vybrat prostě si takovejhle krásný modrý anebo takhle fialovej, tak jsem si vzala oba. No a pak jsem ještě koupila takhle barvu na vlasy, černá barva. Teda není to barva, je to přeliv a já jsem si toho všimla teda popravdě až doma, že zjistila jsem, že to je jenom na 24 umytí, ale já si myslím, že to vůbec vadit nebude, protože já to určitě do těch 24 umytí stejně zase obarvím. Takže tak a chtěla jsem hlavně zkusit právě značku DM, protože ta barva, co kupuju normálně, to je od L'Oréalu, tak je dražší a dražší a už se mi popravdě za to ani ty peníze dávat nechce, tak jsem chtěla právě zkusit takhle něco novýho, tak uvidím, za co to bude stát, jestli to ještě někdy koupím, anebo to hnedka půjdu překryt nějakou jinou barvu, takže jsem na to sama zvědavá. A v DMku si ještě kupuju tady tuhle oblíbenou směs, je to tady tahle růžová mysli srdce, jinou vlastně nekupuju, protože tady v téhle směsi je moje oblíbený kokos, je tam liofilizované ovoce a ořechy. To je celá vlastně tady tato směs, nic víc tam není a hrozně mě to baví, strašně ráda si to právě dávám takhle do jogurtu a prodávají to, pokud vím, tak jsem to viděla opravdu jenom v tom DMku. Takže vždycky takhle beru aspoň do zásoby dvě balení, protože to jedno mám opravdu tak maximálně na týden. Jím to opravdu každý den, hrozně mi to chutná, hrozně mi to baví, takže to je takový můj tip z DMka. A ještě jsem chtěla doporučit tady to koření. My totiž, než jsme zahájili veškeré ty nákupy v Tesku a tak podobně, tak jsem ještě rychle vlítla do Penny, kde jsem zháněla mléko. A podošlo mi i právě tady to koření, tak jsem vzala rovnou takhle dva balíčky, protože já tady to koření používám snad úplně do všeho. Je to tak strašně rozmanitý koření, já to hnedka přečtu, co to obsahuje. Je to teda už slané, na to je vždycky dobré si dát pozor, jestli to koření obsahuje sůl, nebo se to musí potom ještě nějak dosolit. Takže tam samozřejmě sůl, paprika, cibule, sušený česnek, kurkuma, koriandr, římský kmín, pískavice, to nevím teda úplně, co je. Potom je tam obyčejný kmín, pepř, zázvor, hřebíček, čili, muškátový květ, kardamon, pórek a oregano. Nějak úplně to čili tam není cítit, není to nějak extra pálivé, to určitě ne, protože to dávám i holkám. A je to takový hrozně univerzální koření, že já když fakt nevím prostě jak nějakou věc dochutit, tak vždycky šáhnu tady po tomhle koření a hnedka to má nějakou lepší chuť. Dávám to úplně do všeho, dávám to prostě do masa, do omáček. Takže určitě doporučuji tady tohle koření. Právě jsem ho vzala takhle ve dvou balíčcích, protože mám ho velkou spotřebu.
A tak jsem se s vámi chtěla právě podělit takhle o svůj tip na různé takové dochucovadla, protože vím, že to není kolikrát úplně jednoduché dochutit. A to hlavně, pro co jsme právě včera šli, tak byla nějaká taková už základní výbava právě pro Toušku do té první třídy. A rozhodně nemáme všechno. A ještě spoustu věcí nám i škola bude přispívat, takže určitě všechno ani kupovat nebudeme. A jenom tady tohle přišlo na nějakých 700 korun, což je úplně teda masakr, že když to takhle vidím, tak je toho opravdu jenom taková trošička, je to opravdu tak možná sotva třetina věcí. A jenom toto přišlo na 750, nebo okolo 700 korun, možná o trošku víc. A kupovali jsme rozhodně takový ty levnější věci, nic extra drahého. Třeba ten kufřík, ten byl za nějakých 250 nebo 260 korun, teďka už si přesnou cenu nepamatuju, ale celkem vypadá i pevně, tak doufám, že aspoň nějakou dobu vydrží. A jinak jsou to opravdu věci prostě za nějakých pár korunový položky. Nejdražší na tom byly asi ty Progresa a ty stály něco malinko přes 200 korun. Potom nějaké ty Tempery, ty taky nejsou na úplně nejlevnější položka. Jinak jsou to vesměs takové opravdu pár korunový položky, takže tak. A je to teda jako masakr. A právě to je ten důvod, který jsem měla, aby jsme začali s tím nakupováním věcí, co možná jako nejrychleji, protože těch věcí začne, nebo těch věcí, co je potřeba zaplatit, tak začne opravdu raketově přibývat. Tak. Ještě takhle v rychlosti ukážu, co všechno podle seznamu máme. Takže my jsme koupili kufřík na výtvarné potřeby, ten máme. Potom pracovní převlečení, nějaké staré tričko nebo zástěra. To asi nějaké najdeme tady doma, to nebudu kupovat. Igelitový ubrus už taky máme z nějaké takové té domácí výtvarky, takže to taky nebudu kupovat. Koupili jsme kelímek, koupili jsme sadu štěců, lepidlo, Progresa máme. Co jsme nesehnali, tak je nelinkovaný blok. A máme teda temperové barvy, takže z tohohle všeho de facto musíme koupit ještě ten nelinkovaný blok a máme to všechno. Jinak takhle vlastně ještě potřeby pro prvňáčka, co vlastně tak nějak ještě bude potřeba. Tak aktovku taky máme, tu dostala Teuška už k narozeninám před půl rokem. Potom tady máme krabičku na svačinku, tu taky ještě nějakou určitě doma najdeme, to nemusíme nic takového kupovat. Pouzdro Teuška taky už má, co budeme potřebovat, tak jsou přezůvky. Nůžky jsme koupili, pravítko taky, tvrdé desky A5 a čtverku ještě budeme potřebovat dokoupit. Desky na písmenka ty nějaké mám, ale podívám se, v jakém jsou stavu po sárince. Případně taky nějaké dokoupíme, obaly na sešity koupíme a uzavíratelnou krabičku s 20 stejnými knoflíky, to předpokládám, že bude asi na nějaké počítání, tak to taky asi doma něco najdeme. Nevím úplně, jestli mi to kupovat nechce, nevím, jestli budu používat knoflíky, nebo třeba to vyřeším nějakými jinými kolečky třeba, pro nějaké to počítání a krabičku, taky samozřejmě určitě doma nějakou najdeme. Máme strašně štěstí, že Teuška ve škole dostane takový balíček pro prvňáčka. Tyhle věci právě nemáme kupovat. A je to opravdu balíček spousty potřeb, které vlastně bychom museli dokoupit. A to by přišlo určitě minimálně na další tisícovku, protože tam jsou takové věci jako třeba peropilot, různé pastelky, guma, další lepidlo, potom nějaké sešity, vodovky a tak podobně. To jsou určitě další věci, které jsou strašně drahé, takže jsou zase strašně ráda, že právě tohle dostaneme od školy. Od sárinky ve škole jsme nic takového teda nedostali, to má opravdu každá škola podle sebe, ale zase u sárinky ve škole, tak oni zase toho úplně tolik nechtěli. Takže tak. Takže aspoň takový nějaký menší nástřel věcí, které jsou vlastně potřeba do první třídy. Pak samozřejmě ještě budeme kupovat spoustu papučí, spoustu tenisek do tělocviku a tak podobně. To jsou zase samozřejmě další náklady. Ale pořád si myslím, že to nejsou tak hrozný náklady, jako takový ty poplatky, které se platí právě hnedka vesměs ten první týden v tom září. A to jsou různý ty SRPŠ, obědy se platí, družiny se platí. Takže to jsou ještě opravdu další náklady v řádech tisíců. Byť jsou to třeba nějaké takové 100 korunové položky, tak opravdu, když se to nasčítá, tak to dá už hezkých pár tisíc navíc. Takže tak je potřeba se na to trošku připravit. Takže já doufám, že jsem vám aspoň takhle dala takový nějaký menší typ věcí právě pro prvňáčka do první třídy a pak už i klidně pro ty starší děti. Doufám, že se vám video líbilo. Já vám moc děkuju, že jste se dodívali až sem a budu se zase těšit u příštího videa. Tak zatím ahoj!